Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Two Point Hospital. Budeme si hrát na doktory. Two Point Hospital je takový duchovní, takový spirituální pokračovatel, takový nástupce kultovní hry, která se jmenuje Theme Hospital. To byl tycoon z prostředí nemocnice a tahle hra si vydobila nezaměnitelné místo u spousta hráčů a hráček, podobně jako třeba jiné hry typu Rollercoaster Tycoon. A Super Hospital se pokusí na tenhle žánr navázat. Je zajímavé, že v posledních letech se podobné hry docela vracejí, že by to byla jako taková nová vlna tycoonů. Měli jsme Planet Coaster. Teď ještě bylo něco, na co si teďka absolutně nejsem schopen vzpomenout, ale jako, když tak koukám na Steam v posledním roce, dvou, tak je tam vidět takový ten návrat tohodle typu her, což docela chybělo v posledních letech, takže Two Point Hospital bude určitě vítaným zástupcem tohodle žánru. Pojďme se ale hnedka vrhnout na to, co tady můžeme dělat, kromě toho, že tady máme nějaké nastavení, rozlišení, maximum frameů a spousta dalších detailů, které si můžeme... Což je zajímavé, že takováhle hra, v fuzovkách jako takováhle hra, jako má takhle docela podrobné nastavení. Některé hry, u kterých bych čekal podrobné nastavení, to nemají. Já jsem si tady něco zkoušel jakože zahrát, ale hned jsem to vypl a říkal jsem si, OK, dáme to od začátku, já do toho půjdu čerstvě, vy do toho půjdete čerstvě, možná jste to viděli už někde jinde, ale to nevadí, pojďme na to, dáme si novou hru a úvodní scénku. At Two Point Hospital, over 52% of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched ER. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Just infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at 3. No, pokud jste si sami nevšimli, tak Two Point Hospital se nebude úplně brát vážně. Tahle hra úplně nebudete léčit. Jak řekněme, nebude to hrát na vážnou notu. Vítejte do okresu Two Point, já jsem Albert Krenk a tohle je Hogsport a to bude vaše první nemocnice. Tak, škoda, že tady není jako, škoda, že tady není nějakej jako voiceover, že by mluvili, dneska už se to moc jako nenosí, ono je to drahý, že jo, ta hra by byla ještě o to dražší. A taky si říkám, proč tam není nějaká jako myš hezčí, proč mám tu softwarovou, nebo tu Windowsáckou tam, škoda. Jenom v rychlosti se pojďme podívat na co tady vidíme. Vidíme tady hvězdičky, což jsou celkový hvězdičky, které naše organizace, protože vy budete hrát, tady máme celkovou tuhle mapu, ona určitě půjde dál, že jo, a budeme v různých prostředích, ale tady máte jednu nemocnici, druhou, třetí a tady asi bude čtvrtá možná a tak dále, takže budete různě cestovat a snažit se ty nemocnice nějakým způsobem vytáhnout nahoru nebo vůbec postavit, že jo, dostat nějaké ohodnocení a to jsou právě tyhle hvězdičky a tady celkový počet těchto hvězdiček. Zde je pak taková měna, což jsou kudošové. Kudoš získáváte za plnění nějakých challengeů a pomocí nich si můžete odemknout nějaké nové předměty. Zde pak máte svoji ikonku ze Steamu, protože tahle hra je docela dost integrovaná a provázaná se Steamem. A to je naše organizace. A vidíte, jakou máme hodnotu, kolik máme podílů a jaká je cena nějakého podílu. Když se na to klikneme, tak si můžeme přejmenovat tuhle organizaci a to je něco, s čím jsem nepočítal, takže to bude zajímavé, co teďka asi na místě vymyslím a
asi to nebude zbytečně komplikovat a dáme to jako Zedova všeobecná. Píše, bere to? Tak, Zedova všeobecná. Možná to nepřejmenovat i pak dále. Tak, je tady kariéra, což jsou takové cíle, spíš jako achievementy víceméně, se kterými, jako jsou tady možná, já jsem to úplně neprocházel, ne, nejsou tady žádný takový nějaký specifický achievement, je to prostě jenom dosáhni 10 tohodle, 100 tohodle, 500 tamtoho, jako úplně nic moc asi zajímavého. Tak a pak jsou tady žebříčky a žebříčky jsou vlastně stvořeny z vašich přátel, kteří tuto hru také mají, z vašich přátel na Steamu. Takže můžete porovnávat své úspěchy, své hvězdičky a hodnotu své společnosti s ostatními a se svými přáteli, pokud nějaké máte a pokud hrají tuhle hru. A vidíte dokonce třeba tady, kolik lidí hrálo tuhle nemocnici. Pojďme rychle na to, na Hogsport, což je v podstatě takovej tutoriálový level, respektive, já nevím, jestli úplně celý, asi jo, možná část jenom, uvidíme. Two Point Hospital, vítejte v okrese Two Point County, nebo v okrese Two Point. Ano, jsme připraveni začít, nebo postavit naši první nemocnici a vyléčit nějaké pacienty. Můžeme se pohybovat kolem naší místnosti, a to pomocí pravého myšítka, táhnutím pravého myšítka, nebo pomocí kurzoru, když přejedeme takhle na kraje, a nebo pomocí tlačítek VASD, klasika, jednoduché VASD, budeme se pohybovat, a nebo takhle, OK. Tak, recepce, první věcí, kterou nemocnice potřebuje, je recepce. Tam pacienti zamíří, když přijedou do nemocnice. Pojďme postavit ten stůl recepční blízko východu. OK, tak nám to tady ukáže. Jakže se jmenuje Albert. Alberte, možná dobře, že nemluvíš. Tak, a my to můžeme postavit a tady dole vidím, že nám to říká, že podržím levého tlačítka a táhnutím můžeme natočit ten objekt, anebo pomocí Y a X. A proč to zrovna mají jako pomocí levého tlačítka, když levým tlačítkem to položím, schválně, jo? Jo, aha, ono to nepoloží, jak to pustím. Některé hry to položí, když to pustím. Hele, dáme to třeba sem, tak. Minus $1000, to je tak drahý stůl. No, 22 tisíc korun, to není zase tak drahý. Recepční, skvěle. Budeme potřebovat asistenta. Nebo recepční, která, nebo který, bude pracovat v téhle recepci. Pojďme jednoho najmout. Klikni na tlačítko najmout, jasně, klikneme na tlačítko najmout. Asistenti, tady vidíte, že můžete najmout doktory, sestry, asistenty, uklízeče, anebo všechny najednou. Tak, zde máme pár nějakých uklízečů. Takže klikneme na hire, což je najmout. Můžeme označit a tady klikneme na hire. Jasper Pumps, Ozzy Nerd a Cristiano Vape. Christian Vape, jako seriously? Vape Nation? OK. Každý je hvězdičkově ohodnocen. Samozřejmě, čím má více hvězdiček, tím je dražší. A čím má více hvězdiček, tím má více různých vlastností, schopností a takových těch klasických traitů. Třeba tenhle, ten, řekněme, tohle jsou úplně obyčejní, Jasper a Ozzy, v podstatě nic neumí. Ale Cristiano, to už je. Hlášení, pozor. To Cristiano už je zkušený vaper, teda zkušený recepční a má tady asi customer service zákazníkům a má zvýšený skill recepčního a prodejce 50%, plus 50%, výborně. A tohle to znamená stamina training a čerpání energie vlastně ve snížené hodnotě, takže pomalejc čerpá energii. Aha. Pracuje déle? Pracuje vlastně dlouze, nebo dlouho, než si vezme další pauzu. Takže my najmeme třeba... Ježišmarja, tady máte ještě reference, to je... vy si můžete vlastně přečíst... This is Ricky Hawthorne on Two Point Radio.
This is Ricky Hollifield, okay. Bringing talk, music and news to the whole of Two Point County. And if you're listening to us from the newly opened hospital, just turn up that volume, because nothing drowns out the sound of sick people like the voice of a world-class DJ. Coming up next, 42 hours of music from the background band. Enjoy! Jo. Dobře, děkuju. Tak, máte... Máte tady reference na tohle asistenta, tohle recepčního nebo nějakýhokoliv zaměstnance, takže si můžete přečíst o tom, jaký je, jak se chová, co dělá, jakou má povahu a tak dále. Je to třídní klaun, lehce snadno se unaví, akorát je pitomý, jo, že já si chci přečíst tady, jo, já chci ukazovat tou myší, kde čtu a ono tam ukazuje ten tooltip. Kluk odvedle. Věří, že všechna šťastná čísla jsou ve skutečnosti nešťastná jakýmsi vesmírným vtipem, OK, tak tebe asi ne. Kluk odvedle, co znamená kluk odvedle? The target of unrequited idolization. OK. Hele, každá správná nemocnice musí mít dobrýho recepčního, to přece ví každej, takže vezmeme Christiana tady vejpa. My můžeme najmout kohokoliv, ta hra mě je úplně nenutný. Tady vidíte, že i tohle je poplatek vlastně za najmutí. Takže ho najmeme. A můžeme si s tím dělat, co chceme. Kristiáne, drž se. Tohle je rollercoaster. Ne, tohle. Tu úplně hospital, OK. Tak. Je najmut, sedne si. A bude teďka. Teďka musíme otevřít GP. Což GP je General Practitioner. A mám taky pocit, že to je něco jako ten... normálně, jak se mě říká v češtině, normálně prostě obyčejný doktor, žádný specialista. teď si na to nespomenu. Nevadí. Tak, a potřebujeme postavit tu jeho ordinaci víceméně. A pacienti naštíví tohle doktora v každé fázi diagnostiky. Tenhle doktor vytřídí nebo utřídí pacienty, nebo zhodnotí pacienty v podstatě a rozhodne se, jestli jsou připraveni pro léčbu nebo jestli vyžadují další diagnózu. OK, tak pojďme postavit jeho ordinaci. Výborně. Stavení budov, místností, hele, na to přijdeme nějak. Budeme tady číst asi každý. Tak, tady máme, dokonce je to nazvaný nějak. A jasně, hele, tyhle ty mini video tutoriály jsou úplně skvělý, to je výborný nápad. To je výborný nápad. Jak se to postaví. Hele, my to postavíme asi... jo, ono to musí být nějak velký, co? Já to můžu... počkej. A můžu to jako... OK. Bude vyžadovat lehce jako zvyku. Tak, sem dáme. Je dobrý, že to není úplně, můžeme takhle zazoomovat. Jako ono se to pohybuje v určitým gridu, ale jak si všimnete, tak tady ta mezerka, jo, můžu až ke stěně a odsud je to kousíček a pak se to posune o větší kus. Není to úplně takový jako klasický gridový. Což je docela fajn. Dáme to sem takhle. A dáme tebe sem. Tak, a to je asi všechno, co potřebujeme, ne? Jasně, 3x3, to je minimum. 3x3 políčka, to je minimální rozměr. Musíme umístit dveře, stůl a tenhle ten kabinet. A pak to máme vlastně postavený, tím se nám to postaví, je to hotovo, výborně. Doktor kdo? To není jako hů, možná nemohli použít hů, tak hů. Najmeme a teď si vybereme doktora. Doktora bychom měli vybírat možná lehce obezřetněji než recepčního. A máme na výběr tři doktory opět, Burta Radiše, Davida Ranga a Clive'a Drama, 5, 3 a 4 hvězdičkové doktory. Vidíte, že tak se liší docela i jako platem, je to výrazný rozdíl.
a mají výrazně odlišné vlastnosti. Já si myslím, že půjdeme střední takovou cestou. Vezmeme Clive Drama. Je motivovaný, je hygienický, to se hodí. To je dobře, když doktor jako udržuje hygienu, si myslím. A sbírá hudbu, která se blbě prodává. Čivo, ten je dobrý. 6000 pořizovací náklady. Co tenhle ten ještě? Okouzlující, je to kluk odvedle, je motivovaný a dělá vtipy, aby vyplnil chvilky ticha. OK. A tenhle ten snadno se unaví, je motivovaný, má potenciál. A unnerved by rebranding. To úplně nevím, co znamená, ale nevadí, přeskočíme to, protože mě se nevidí, nelíbí, že se lehce unaví. Pojďme si vybírat z těle dvou. Tady jako příliš úplně neušetříme na tom Davidu Rangovi, ale máme zde Clive Drama. Ten může plus 10 treatment skill, jasně. Plus 15 diagnóza, jasný. Plus 10 treatment, to má dvakrát, OK. To můžeme zvojovat, jo, dokonce to je dobrý. No dobrý, no, uvidíme. A jasně, má staminu větší. To je jak ten receptní. Vezmeme Clive'a, Clive je super, Clive, vítej u Zedově všeobecné. Tak a nyní dámy a panové, je nemocnice otevřená a můžeme pozvat první pacienty. Jo, akorát já jsem postavil samozřejmě blbě, sorry. Tak, pojď sem, Clive, běž zpátky, běž tam, tak, ok. Máme celou tabulku na Clive'a, doktor Clive Drum. On má náladu, on má staty, on má i svůj tady záznam. What? Jak se cítí, jaký má frejty? Pick up fire, take a break. OK, tohle jsou takový nemocniční sims, výborně. Tak, haha, tady jsou nějaký úkoly, který plníme. Tak, diagnóza pacienta. Nazdár, jak se jmenuje tenhle člověk? Reginald Goth Hancock. Výborně. Vyžaduje diagnózu. To bylo rychlé. Co se stalo? Co se děje? Zprávy. Diagnostikovali jsme svého prvního pacienta. Doktor ti poslal zprávu. Podívej se na tu zprávu. Tady, OK. Podíváme se na tu zprávu. Tak. Potřebujeme lékárnu. Kdo by to byl tušil, že potřebujeme lékárnu? V naší nemocnici. Takže naši doktoři objevili novou chorobu. Novou nemoc, která se jmenuje Grout. Grout, absolutně nevím, co znamená. Takže I am Grout. A grout je často přenosná v koupelnách nebo na záchodech. A moderní medikace, moderní léky jsou efektivní, na rozdíl od předchozích dob, kdy bylo potřeba to vytáhnout bolestivě šroubovákem. I'm not grout. OK. Pacient vyhledává léčbu. Budeme potřebovat lékárnu, abychom ho mohli vyléčit. Bude to stát $7,600. Pošleme ho domů. A nebo ho pošleme čekat. Pošleme ho čekat. Tak, výborně. Můžeme to zapauzovat. Čím to pauzujeme? Mezerníkem to pauzujeme. To je paráda. Hele, já vím, že přeskakuju. Ale pacienti, když čekají, tak většinou čekají jako na tomhle, že jo? Tak. Hele, čekej tady. Tak, a my si postavíme naši lékárnu. Lékárna potřebuje 3x3, opět. Postav lékárnu a najmi sestru. Dobrá, postavíme lékárnu a najmeme sestru. Můžeme postavit lékárnu třeba zde. Většinou lékárny jsou u vchodu do nemocnice. Proč se tak vodaluje? OK. Tak, většinou lékárny jsou dost často jako u vchodu do nemocnic. Co je tohle? Jo, to je mixér. Na drogy, na léky. OK. Výborně, tak a my musíme najmout ještě co? Sestru, máme tady Antoniu, Mervin a Joeyho, OK. Antonia a Joey nejsou příliš zkušení, takže naše nemocnice musí být state of the art, musí být nejlepší.
Má slabý močák, je prostě nudný, je hrozně nudný, je motivovaný a je absolutně mouleless. Co je mouleless? Jo, já vím, už vlastně, už jsem si vzpomněl, já jsem to, tohle si pamatuju z Let's Play Quilla, Quill 18. Vy máte tři vlastnosti, které jsou nějakým způsobem, řekněme, nějakým způsobem ovlivňují toho člověka, tu sestru, toho doktora, toho asistenta. A pak je tady jedna, která je taková jako, že taková vtipná. A tohle to je, že nemá vůbec žádný znamínko. Prostě Joey, ne, Mervin je bez znamínek. Ale jako, on má plus 10 speed, plus 20% treatment a má 10% happiness. Ale prostě bude chodit často na záchod. Je strašně nudnej, ale je motivo. Hele, já ho vezmu, já mu dám šanci. Pojď sem, nazdar. Tak, to bychom měli. Teď to pustíme. Náš pacient, jak se jmenoval, Reginald si zajde do lékárny, to je taková zvláštní regál, lékárna. Bych očekával, že tady spíš bude nějaký jako pult a... Ale tohle není vaše typická nemocnice. Tohle je spíš takový zábavný tycoon. Shodou okolností vychází, nebo vyšla, nebo je spíš v předběžném přístupu podobná hra, nebo podobná, velice, ne úplně podobná, ale ze stejného tématu, vlastně simulátor, to je spíš simulátor, a Tycoon, nemocnice, to se jmenuje Project Hospital, myslím, že, a dokonce mám pocit, že to je česká hra, a ta se bere vážně, tam už léčíte skutečné nemoci a je to takový jako, opravdu jako vážnější, tady tohle je sranda. Tak, pacient vyléčen, dokázali jsme to. Vylečili jsme se našeho prvního pacienta, vydělali jsme dokonce nějaké peníze a vylepšili jsme reputaci naší nemocnice, což přiláká více pacientů. Ano, kdo by to byl řekl, že nemocnice, ve které léčí pacienty, přiláká více pacientů, než nemocnice, ve které pacienti umírají. Když doktoři nebo sestry vylečí pacienty, jejich schopnost ovlivní šanci na úspěch. Některé nemoci jsou obtížněji léčitelné než ostatní. Tak, pokračování v diagnoze a léčba pacientů, nebo pokračuj v diagnozách a v léčbě pacientů, aby si vydělal víc peněz, abychom mohli rozšířit naši nemocnici. Ano, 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 tak, výborně. Dobrá. My vylepšujeme reputaci, jasně, tohle přiláká více pacientů a budeme mít víc peněz. To je další pacient. Winston Junk jde do lékárny. Tak, my budeme potřebovat uklízeče a údržbu. Takže, když máme teďka nějaké drahé přístroje, měli bychom přemýšlet o tom, abychom se o ně postarali. Stroje budou postupem času opotřebované a bude potřeba opravit čas od času. Pokud ten stroj prostě bude neudržován, tak z něho může být riziko požáru a požáry jsou obecně špatný pro biznis. Takže musíme najmout uklízeče, aby janitor, on to není úplně uklízeč, on je takový školník víceméně, školník v vozovkách, prostě člověk, který se stará o všechno, uklízí, spravuje a tak dále. OK. Tak. Tvůj hlavní úkol se vždycky objeví vpravo nahoře v obrazovce a můžeme na něj najet pro další informace, což je výborný. Já úplně miluju tooltipy u všeho. Tak, další pacientka? Ne. My musíme... Rooms? Rooms ne. Musíme najmout asistenta. Tak, ulala, Ozín. Počkej, Ozín, nebyl jsi... Ne, to je asistent, ne asistenta. Uklízeče. Wilbur, anebo Whitney. Whitney vypadá docela schopně. 30% maintenance skill. A... Okej, bereme. Zase rádio. Hnůj.
The sewage pipes burst again. No, my mistake. Anyway, keep those fingers green. Zajímavé, že to rádio hraje, i když mám zapauzovanou hru. Což je docela dobře, aspoň si to můžu poslechnout. Tak, tohle naše uklízečka. A musíme umístit dva hasící přístroje. Takže vezmeme items. Items. Extinguisher. To zní jak nějaké zaklínadlo z Harryho Pottera. Extinguisher. A kam bychom umístili ten další extinguisher? K doktorovi. Co? Asi ano. Dobrá. Uklízeči nebo opraváři budou zavoláni k opravě strojů. Jakmile klesne životnost těch strojů pod 50%, výborně. Tak, co máme dělat dál? Nějaké úkoly? Žádné úkoly nemáme. Léčíme pacienty. Zdravý pacient! Zedova všeobecná vylečí každého pacienta, který k nám přijde. Téměř každého. Udržíte lidi šťastné. Je důležité udržovat své zaměstnance a pacienty šťastné, aby nemocnice prostě fungovala hladce. Pacienti se nudí, jsou žízniví, hladoví. Zajisti, aby měli přístup k zábavě, k jídlu, k pití, aby měli pohodlná místa, na která se mohou usadit, když čekají mezi kontrolami. Jestliže jsou nešťastní, tak odejdou a půjdou do jiné nemocnice. Ne, to nemůžeme dopustit, to přece nemůžeme dopustit. Máme tady item control, co to je? Item control, cancel, place, two benches, OK. Hospital reputation, OK, nebudu číst, vím přece, všechno znám, jsem úplně nejlepší doktor a ředitel nemocnice v celém vesmíru. Akorát neumím rotovat předměty. Dáme sem lavičku, budou takhle naproti sobě a budou se pozorovat ty pacienti a budou si říkat, je víc nemocný než já, nebo já jsem víc nemocný než on. Tak, umístíme stojánek tady s letáky. Si myslím, že bychom ji mohli umístit tady takhle k recepci, to je úplně ideální, výborně. A automat na nápoje, to je úplně věc, která prostě nesmí chybět v žádné nemocnici, to je přece jasný. A myslím si, že bychom mohli umístit hnedka tady, anebo, a tady můžu rozšířit ještě pak dál. Hnedka tady takhle bych to umístil, výborně, a nějaký ty snacky, nějaké to jídlo, nějaké ty potřeby, a to umístíme zde teda, protože už to vidím, že tohle, bude se to rozšiřovat, tahle ta věc, já teďka počítám, tady budou další labičky, že jo, bude se to rozšiřovat, nevím, každopádně my to můžeme přesunout kdykoliv, takže to umístíme sem, výborně, úkol jsme splnili, proč taky ne, že jo, když jsme nejlepší nemocnice. Jestliže chceš vyzvednout předmět, pick up, anebo prodat, výborně, už jsme zase o něco chytřejší, hele, budeme potřebovat odpadkový koš, to je jasný, to bude další úkol, který nám dají, jenom nechápu, proč mě to furt takhle oddaluje. Energie zaměstnanců a přestávky. Zaměstnanci se unaví, jak pracují. Opravdu. A nakonec půjdou na přestávku. Potřebujeme místo pro zaměstnance, kde budou moc relaxovat a zase se vrátí do práce nabití energií. Bude potřebovat nějaké pití a snacky, abychom je udrželi šťastné. Dobrá, takže to nepotřebujeme a potřebujeme postavit staff room. Takže postavíme ještě dneska staff room. Staff room je teda naše místnost pro zaměstnance. Tohle celá, mimochodem naše nemocnice, já nevím, proč mě to furt oddaluje, když... Jo? Já držím kolečko. Aha. No, vy tím otáčením takhle držím kolečko a otáčím. Jenže když ho podržím, tak se nic nestane. Teď se stalo.
prostě to oddálilo, jenom když to držím. Co to je? To je nějaké divné. Potřebujeme kolik? 3x3? Ne, menší stačí. Uděláme větší, tak. Předpokládám, že se to bude potřeba zvětšovat, takže... takže to necháme takhle a může se to zvětšit sem třeba až do konce. Počkej. To je super. Je to super, tohle se mi líbí. Boží. Boží. Líbí se mi to. Místnost pro zaměstnance. Tam zamíří zaměstnanci, když mají přestávku. A máme to zaplnit zajímavými předměty, které pomůžou ty zaměstnance, které jim pomůžou doplnit energii. OK, hele, co teďka? Můžu? Edit. Já to nakonec teda jako rozšířím, jo. Oh, Charlie work. Drinks, snacks, OK. Dobrý, přestaňte mě. Záchody, musíme postavit záchody. Tak, můžu tam postavit teda... Hele, budeme držet úkoly. Tam dáme koš. Ale to... Sem dáme koš. Ale to oddalování mě docela teda sejří, upřímně. Takže to s tím budu muset něco udělat v nastavení. A pravděpodobně dáme koš ještě sem, tak... A záchody. Záchody si ale postavíme příště, protože tohle je všechno dneska. Tohle do téhle epizody už se toho víc nevejde. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Two Point Hospital. Skvělého toho nemocničního tycoonu. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.